Mimořádná konfrontace českého a zahraničního fotbalu na obrazovkách Sport 5. Nenechte si ujít přímé přenosy z turnaje Atlantic Cup 2015. Do portugalského letoviska Algarve míří slavné kluby z Dánska, Ruska, Švédska a také Mladá Boleslav. Probuďte se ze zimního fotbalového spánku. 3 zápasy Mladé Boleslavy na turnaji Atlantic Cup živě na Sport 5.